A na jedno z nejvíce postižených míst se teď podíváme v živém vstupu. Adorej, stojím tady před školou Biskupského gymnázia Bohuslava Balbína, kde máme redaktora přímo ve středu dění. Ano, je to pravda, jsme tady v té inkriminované škole. Právě zde se má odehrávat ta šikana. My se budeme přesvědčit, jestli se tady vážně něco děje. Ano, zahlídl jsem nějaké... No nebože, snad to nejsou adventisté 7. dne, kdo to je? Ano, točno, ty debile, točno. Ano, tak myslím si, že toto mluví za vše. Tahle ta škola, i když nemluvíme o tomhle kohoutku, je naprosto nemožná. Ano, tady to vidíte. Toho člověka brzo zlinčují. Ano? Pane bože, za ty vlasy se tomu ani nedivím. Dobrá košile, chlape. Díky, chlape. Pojď. A myslíš si, že ještě žije? Šmejde. Co se skutče, vole? A jen klidně, no. A máte to sáči. Hej, je to prostě až pojď! Naší malý skříce! Bude tak taková! Smrdí jako zvíře! Bude hlodíře! Pámelěchu! Tu je trocha! Já už se ale nebudu posmívat. Udám všechno na moje kapesní, všechno dostanete. Prosím. Pomoc! Někdo otevřte! Prosím. Budeš tichá? No. Přestože to tady vypadá jak na Los Angeleské základce, je Biskupské gymnázium kvalitní školou. A nic jako šikana se zde rozhodně neděje. Pro televizi Biggie Boban Jan Poledno.